ale koukejte. Sabarem! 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 Sabarem!
platit. Thank you.
Dobře, Vojto!
sauny. Pojďte, kuč jede, makáme. Thank you.
Pojďte zpátky, zpátky! Dobře, Andy! Dobře, jedna. Dobře, kluci. Počkej. No, vidíte, kluci. Zaber.
Honza. Honza. Thank you.
Mortem. A on tím Mortem co? Ešo, come on! Běž! Na záda pěkně. Přešla. Bod! Zabij! Hraj, hraj, dobře! Dobře, dobře! Dobře, pojď ještě, ven, ven, ven! Pojď, Pacino, super! Babička dala něco do sala. Makáme. Thank you.
Vinci, Makame! Jdeme, jdeme, jdeme! Každý hráče! Let's go!
Thank you.